Loutkové divadlo je jeho celoživotní vášní. Pan Jiří Zahálka pochází ze známé učitelské rodiny ve Smiřicích a právě tady jeho předci založili při Sokolské jednotě v roce 1926 proslulé loutkové divadlo, které funguje dodnes. Lásku k loutkovému divadlu si tak Zahálkovi předávají z generace na generaci. No zřejmě jsem to zdědil, protože jsem do divadla začal chodit jako kluk. Pomáhal jsem dědečkovi prodávat lísky, trhal jsem je a podával dětem do okýnka. No a pak později v tom dorosteneckém věku jsem začal trošku organizovat. Měli jsme takový dorostenecký soubor studentský a tam jsem dělal režiséra. Pak jsem na vysoké škole trošku měl pauzu, ale po ní jsem se plně věnoval tady zdejším loutkovému divadlu jako herec. Udělal jsem si školení režijní taky a tak jsem pracoval jako režisér a vodil jsem, mluvil jsem. No a teďka režíroval a teď většinou už jenom mluvím, no a někdy si zarežíruju. Čas a píle udělali z pana Jiřího Zahálky respektovaného loutkáře, který propaguje nové loutkářské postupy. O loutkovém divadle psal články, je autorem pohádky Kašpárek a drak. Prostředí loutkového divadla doslova ožije. Mají čisté tlapičky, proto všemu navzdory, hora do vody. Nejen loutkové divadlo je náplní pana Zahálky. Stále jezdí na výlety, chodí na vycházky, kantořinu a znalost českého jazyka. Dodnes zúročuje jako korektor v novinách. Mám zkrátka rád, když něco dělám. Proto taky se třeba ještě držím korektur jazykových. Jsem asi nejdéle sloužícím korektorem na Mladé frontě. A dokud ještě poznám, co tam je, doloučil jsem se s počítačem, tak ještě to mě to baví. A co by pan Zahálka doporučil ostatním seniorům? Zkrátka být mezi lidmi, snažit se být aktivní a nechat ty starosti s koronavirem a jiný povolnější, protože my s tím stejně nic neuděláme. Hlavně nestrácet dobrou náladu.